Vážení spoluobčané, milí sousedé, vítám vás u sledování nových zpráv z radnice. Tento díl věnujeme výhradně blížící se rekonstrukci náměstí Velké Meziříčí, která započne z jara příštího roku. Celá stavba je rozdělena do 6 etap. Tady se nacházíme v prostoru etapy 1, která měla proběhnout od dubna do července roku 2025. Zmizne například nevzhledná regulační stanice, bude zde také nové krásné pohodlné sezení. Z celého středu náměstí se stane pěší zóna. To znamená, že auta zde budou moci projet, ale nebudou mít předchodci přednost. Zároveň zde zmizí veškeré výškové bariéry. A rozdíl mezi trasou určenou pro pohyb vozidel nebo stání vozidel a trasou pro pohyb chodců, tak bude rozeznatelný jenom díky typu dlažby. Jsme v prostoru druhé etapy, která proběhne od července do srpna 2025. Za mnou je problematický parčík Rozkoš, který by se po rekonstrukci měl proměnit v místo pro matky s dětmi, kde budou i herní prvky. Myslím si, že by se to mohlo osvědčit i díky přítomnosti nedaleké kavárny. Během září a října bude následně probíhat etapa číslo 3. Největší změnu přinese v dopravním řešení. K tělocvičně, bytovému domu Rozkoši nebo Kotvice se nově budeme moci dostat z ulice Novosady. Ulice Kostelní zůstane neprůjezdná, to znamená, prostor před školou zůstane bezpečný, a to hlavně díky výsuvnému elektrickému sloupku, který bude přesně v tomto místě. V tomto místě také bude přesně končit pěší zóna středu náměstí. Největší etapou je etapa číslo 4. Bude trvat od října 2025 až do června 2026 a zahrnuje v sobě zimní přestávku. Přinese ale nejvýraznější změny. Jednou z nich je například úprava tohoto kouzelného koutku při kostelu svatého Mikuláše. Za mnou bude nový prostor, kde bude umístěn zvon, který v současnosti sedí na nádvoří Špitálku. Stávající lípy na náměstí zůstanou. Zároveň vysadíme několik nových, tak, aby při jejich obnově v čase nedošlo k tomu, že stromy z náměstí zmizí. Ve středu náměstí zároveň zachováme prostor pro trhy. Kompletně vydlážděný střed náměstí bude v parných letních měsících ochlazován vodními mlžítky, tryskami. Ty budou zároveň svítit v noci a věřím, že budou velmi atraktivní z hlediska všech možných dětských radovánek. Etapa číslo 5 proběhne od července do září 2026. Největší změna bude opět patrná v dopravě. Ulice Radnická se zjednosměrní a z tohoto parkoviště budeme moci vyjet do ulice pod hradbami jak do směru na Jihlavu, tak do směru na Brno. Celkový počet parkovacích míst v celé ploše náměstí zůstane v zásadě stejný, jako je nyní. Rozdíl bude spočívat v tom, že ve středu bude asi o 20 parkovacích míst méně a ty nahradíme v těchto okrajových částech. Oprava ulice za mnou představuje etapu číslo 6, která proběhne v září a říjnu roku 2026. Veškeré informace od zahájení stavby v celém jejím průběhu budou k nalezení na již teď spuštěném webu Nové náměstí vm.cz. Odkaz vidíte právě na obrazovce. Vážení spoluobčané, milí sousedé, rekonstrukce náměstí a přilehlých ulic bude největší investiční akcí polistopadové historie našeho města. Přestože uděláme maximum pro dodržení všech termínů, které ve videu zmiňuji, jistě během stavby vyvstane celá řada komplikací, o kterých v tuto chvíli nevíme. Předem proto prosím o vaši trpělivost, schovívavost a spolupráci. Věřím, že je naším společným cílem mít konečně důstojně opravený střed města. Přeji vám krásný podzim.